Aman de chulo. Je pravda, že vybrat si takový námět pro obraz nebývalo obvyklé. Lidé věřili, že umění má poznášku a musí tedy zobrazovat jen vážné nebo krásné věci. Ale umělci se mohou inspirovat vlastně všude. Právě oni dokáží objevit krásu tam, kde ji nikdo jiný nehledá. A takové jsou ty obrazy, které na vás zrovna vysí. Na zeleném paloučku bude zase živo. Co malý